Ahoj kamarádi, vítejte zpět v garáži. V dnešním videu bych vám rád řekl, zdali má smysl si pořídit veterána a jak vlastně je veterán spolehlivý. Má smysl si ho koupit, dá se s ním jezdit na další trasy. Možná kdo si díváte na můj kanál a moje sociální sítě, tak víte, že před pár týdny jsem s Fiatem jel Rally 300 mil zemí Česko, který doporučuji, abyste vyzkoušeli, byl to super závod, trochu těžší, ale dost zábavný, krásnou krajinou, pořadatelé skvělý, stojí to za to. No bylo to teda kolem 500 km, Fiat to zvládl na jedničku, navzdory tomu, že pršelo, byly přívalové deště, odešly nám světla, tak to zvládnul a v pohodě jsme s navigátorem, s Petrem dojeli domů. Důvod, proč mi třeba odešly světla, bylo to, že jsem začátečnicky udělal chybu a nabíjel jsem baterku v autě, aniž bych sundal kabely, což způsobilo, že můj regulátor napětí nefungoval jak má. Po celou dobu závodu jsem měl 15 V na místo 12, takže mi schořely spínače. Takže to byla moje chyba a to je vlastně celý příběh tohoto auta, že buď opravuju po předchozím majiteli, co udělal špatně, nebo opravuju svoje chyby, ale de facto nenarazil jsem na nic, co by bylo vrozená technická chyba, špatně naprojektovaná tohohle auta. Je to zkrátka auto ze 60. let a tomu odpovídá taky ta technologie a její možnosti. Takže všechny příběhy, co vidíte, jak opravuju, jsou de facto způsobený mnou nebo předchozím majitelem, nebo zkrátka špatnou dlouhodobou údržbou. To auto vydrží strašně moc. Těch příběhů, co bych vám mohl vyprávět, co se mnou vydrželo, nakonec byl je hafo, takže třeba se setkáme někdy na pivu a popovídáme si o vašem autě a o vašich zážitcích, ale zkrátka dobře, pokud máte ten rozpočet, tak do toho jděte, je to spousta zábavy. Já to auto mám 5 let a nedám na ní dopustit, je to moje hobby, a rodina ho má ráda a všem to dělá úsměvy na rtech, takže je to něco, co za to stojí, ale samozřejmě jako o cokoliv se o to musíte starat a pokud tomu dáte lásku a péči, tak to auto jezdí skvěle a všichni z něj mají radost. Takže pokud chcete, jděte do toho, protože kdo ví, jak osobní mobilita se bude dál vyvíjet, zvlášť tady v Evropě, kdy naše rudozelená brigáda z Bruselu by nejradši, aby jsme jezdili na kolech, takže jděte do toho, držím palce.